odložíme nástroj. A já si vezmu seznam. Já teď budu zvát k nám postupně jednotlivé lidi, kteří se jakkoliv nebo nějakým způsobem na tomto CD plus DVD vybere Elementa podíleli. Bohužel musím říct, že několik z nich sklonila zákazná choroba nebo pracovní povinnosti, takže tu nebudou bohužel zdaleka všichni. Některé se pokusím omluvit, ty, kteří jsou zde, pozdí ke mně. Takže prosím, aby přišel Pepa Lábus. Ten tady není. Aby přišel mistr zvuku a mistr nahrávky Béda. Aby přišel mistr obalu Robert Fielbacher. Aby přišel Jarda Žretr. Aby přišli všichni mahony, kteří tady jsou. Oto Štemberka již tu stojí připraven. Petr Kobiza je zde dole. Semerák omluven Angíne. Červenka omluven Ráce. Mačinský omluven Angína. Martin Pachloš odjel. Pak prosím pana Mamuta. Pana Libora Krasíka. Teď se dívám zdali, jestli na někoho jde zapomněl. Pojďte prosím k nám sem. Někteří pojďte i sem. Já jdu to sem. Dále bych chtěl, protože bychom se sem všichni nevyšli, za členy této kapely poděkovat tamhle tomu rohu, kde sedí naše rodičovstvo. Děkujeme za to, že jste nám umožnili se na tento svět prodrat. Nebo věc spať. Můžeš projít. A přistoupíme ke kštu samotnému. Poprosím někoho z kapely, aby mi donesl CDčko a DVDčko, které zde na kštění máme určené. Jak sleduju připravenost naší kapely, někdo pro ně bude se asi ke kštu, ne? Pravda? Tohle je bystrý. Předám tady. To by mohl podržet tady Mamut, protože Mamut je zdejší mecenáš hudby místního ražení. Toto šampaňské předám tady Bédovi, poprosím, aby ho otevřel. Budu spolu s bratrem, aby potom polili toto předečko. Druhá tady šampaňského výmelní. Tu poprosím, aby otevřeli tady pan Kasík a Robert Fielbacher. Naplánujte si, načasujte si to, aby se to třeba povedlo. Vybere Elementa. Žádný sluníček, to bude rockerský. Rockerský. I z druhé strany. Protože to, co je dole, jako to, co je nahoře. Já teda jako již 2,5 měsíce abstinent vám ukážu, že nikoli zapřísáhlý. Že jsou prostě situace, kdy se musí. Vojta! Poprosím našim hostům, aby nikam neodcházeli, protože máme na ně připravený takový malý vtípek a zároveň se stanou součástí tohoto koncertu. My totiž jsme si na ně připravili překvapení. Před 20 lety v trendu
Na rokových Vánocích se hrála jedna píseň, kterou považuji za svou první autorskou. Od té doby nikdy nebyla zahrána. Dojde k tomu až teď. Já poprosím tady naše kmotry, aby nám zaspívali v té písničce sbor. Podle té písničky se jmenovala tehdy celá kapela. Ta písnička se jmenuje Lábusovy lopatičky. A je to opravdu, opravdu starý šlágr. Tak to taky potřebuji. Někdo můžete se namáčkout tady. Já se namáčkuji. Tamhle je to taky, pánové. Hej, a co to CDčko? Jak tam CDčko lama? Proto jsem mě právě zeptal, kde jsem se tady vzal já. Já mu na to odpovím veřejně. Vždyť ty jsi ze mě přeci toho muzikanta, i když možná ani nechtěně udělal.